Je to na nic, Tetraxi. Páni, přemysťování, to je hustý. A, můžeš mě nechat jít? A. Ne, nebudu riskovat, že přijdu o odměnu. Mám pocit, že nevíš, co děláš. Aspoň zalez do lesa. Snad jsme se třásli. Mám bezva hodinky. Můžu ti pomoct. Měl jsi pravdu. Jsi vážně dost otravný. Teď bychom měli zmizet dřív než... Měli bychom zmizet dřív než co? Oh, hned mě polož! To je přesnej opak! Čau, díky. Beru to zpátky. Tetrax půjde ke dnu. Proč se oba chováte jako Glorgentruf? A nechte mě být. Au. Jestli jsi nerozuměl, Glorgentruf je rostlina na vzdálených planetách, které není se podobají... Není to vtipný, když si to vysvětlil. Asi jsi dobrý jen na tu odměnu. Hej, no tak. Nejsem jenom přívěšek. Doleva, doleva. Wow. Utíkej, řeknu ti jak dál. Skoč! Salto dozadu! Promiň, nechal jsem se unést. Hujho, mám dvě volný. Ale no tak. Jak velká odměna ti za to stojí? Dej si pozor! Ups, to jsem byl já. Pěkný, aspoň k něčemu jsou tyhle pouta dobrý. Kde je ten druhej? Hej, o něčem jsme tu spolu mluvili. No a co? Chtěl bys dostat 4 pěstmi najednou? Pohodě. Hele, upadla ti ruka a já mám 4. Pomůžu ti. Jo, konečně? Volný, sákryš. Dáte mi chviličku, hoši? Promiň, nedám. No tak, hodinky, potřebuju vás. No tak! Odměna je volná. Připravte se na šok.